I letos se hlásíme z největšího veletrhu offroad cestovatelů, aby jsme ti ukázali ty nejzajímavější novinky na trhu. Ráno jsme rychle proběhli přeplněný kemp a pozdravili kamarády. Teď už ale míříme na výstaviště, které je tradičně v lese nad městem. Hned u vstupu vystavuje úpravce Delta 4x4 a je tady i Ondra, který vede českou pobočku. Zdravím z Delty z České republiky, teď momentálně jsme v Bad Kissingenu na výstavě. My teda se zejména staráme o naše klienty, kteří pracují v lese a podobně. To je ta strana těch pick-upů a pak pro ty dobrodruhy tam vlastně zejména děláme dodávky, které tady taky vlastně pak máte možnost vidět, hlavně sprintery, transity, craftery v té čtyřkolce, navijáky, kola, ochrany podvozků, světlomety, střešní nosiče, šnorchly. Co si na nás vymyslíte, to vám namontujeme ve Vesci u Prahy, na Praze Západ. Nemáš za co. Naproti přes uličku je stánek firmy Genesis Import, která prodává střešní stany James Brown a Alucat, ale i spoustu dalšího příslušenství. Mimochodem, od nich máme australský kompresor T-Max, který jsme namontovali do Transita, kde si v nezávislém testu porazil i 10x dražší konkurenci a my jsme s ním zatím taky docela spokojení. Genesis letos dovezl jednu novinku z Jižní Afriky. Offroadový karaván Edge Out. Jeho kabina je vyrobená z jednoho kusu plastu a je to stejný materiál, ze kterého se vyrábí šnorchly. I díky tomu má tenhle teardrop pro dvě osoby jenom lehce přes půl tuny. Maximální hmotnost je pak 750 kg. Nádrž na vodu má 110 litrů a kuchyňka pojme i velkou kompresorovou lednici. Novej offroad Ineos Grenadier tady potkáváme skoro na každém rohu. Dva kousky nás ale obzvlášť zaujaly. Ten první upravila firma Letech. A ano, vidíte dobře, má portálový nápravy. Díky nim obuje 37-palcový pneumatiky a má spoustu světlý vejšky. No a ten druhý krásný Grenadier je od švýcarských Black Sheep Innovation. Mají na něm upravenou masku s laserovýma světlama, do airline lišty vyrobili praktický stolek a vzadu je vidět kuchyňka i spací vestavba. Vlastní výroby jsou i pevnostní prahy a speciální pevnostní zahrádka s integrovanýma světlama, která ti neohne o kapničky. Třešnička na dortu je potom ultralehká samonosná markíza Clevershade, která má ramena z hliníku. Alexander Golek vystavuje Arctic Truck Land Cruiser na 35 kolech, ale nás zaujal Jimny stojící opodál. Střešní nosič s exoskeletem pro nový Jimny má nosnost až 100 kg dynamicky. Kromě toho, že líp chrání auto, i dovoluje, abys mu víc naložil. Ani ten nejtěžší střešní stán pak není problém. Kromě brutálních 6x6 pick-upů jsme potkali i tenhle obří D-Max. Podvozek prošel kompletní přestavbou a Isuzu dostalo portálový nápravy z malého nákladňáku, konkrétně z Volvo C306. A díky tomu teď může obouvat obří 38,5-palcový pneumatiky Maxi Strepador. Tohle už asi něco projede.
Vychytaný příslušenství nám ukázal polský Bison Gear. Třeba tenhle plnový SUV na lednici ovládáš díky písnicím jedním prstem, i když je narvaný k prasknutí. A ta klec, co je kolem lednice, ta podrží všechen tvůj bordel, když ji taháš ven. Pak tady mají i pěkný police, díky kterým dokážeš využít kufr auta i pod stropem. Držáky na Max Truck si můžeš přidělat kam chceš, ale pasují i na schůdky na rezervu. Vyklápěcí stolky na páté dveře mají dokonce i vysouvací prkínko. Ale největší pecka jsou jejich rychloupínáky, díky kterým můžeš rychle sundat markízu, když ji zrovna nepotřebuješ a chceš ji nechat doma. Samozřejmě je tam i zámek, aby ti to taky rychle nesundal někdo jiný, že jo? Pauli zase přivezl dalšího Wranglera s přeplňovaným Hemi pod kapotou. Škoda, že tohle nesměl startovat. A má v sobě i nůž, to je to romblopatka? Samozřejmě má nůž. A má v sobě i křesadlo? Samozřejmě má v sobě i křesadlo. A má v sobě i hulky na suši? Hulky na suši bohužel nemáme a pracujeme na Wi-Fi. Většina obytných pick-upů jsou buď to single cabby, anebo double cabby. Firma Elevance ale použila prostřední velikost, takzvaný king cab. Zadní lavice je pro děcka pořád dostatečná a korba, respektive tady už obytná nástavba, je o trochu delší než u double cabu. Díky zvedací střeše je tady pohodlný spaní pro 4 osoby. U ARB Europe si už loni všimli toho, že spousta offroadáků přesedlává na 4x4 dodávky. No a tak tady mají letos malýho Transita Custom, který má ale všechno naopak. Zatímco většina dodávkářů spí vevnitř, tady je spaní i kuchyně venku. V interiéru tak zůstává prostor pro posádku a mraky místa pro zavazadla a sportovní vybavení. Nám se to líbí a dáváme palec nahoru.
Himmer Venture S už není koncept, ale sériově vyráběný obytňák. Z konceptu si kromě nafukovací střechy vzal i netradičně řešený interiér a otevírací záď. Vypadá trochu jako jachta. Firma Pickup Bag staví expediční obytky na podvozku Dodge Ram. Do 3,5 tuny se samozřejmě nevejde, ale na rozdíl od Rangeru nebo Hiluxu, tahle věc tolik nestrácí svoje terénní schopnosti. A kabina je pro dva lidi víc než luxusně velká. Výstavu expedičních nákladňáků musíme začít u Tatry Fénix. Německý dealer Tatry vystavuje letos poprvý a dělá to přesně tak, jak jsme to už před lety navrhovali my. Kromě hotového expedičního auta je tady ještě prázdný šasi, na kterém ukazuje unikátní páteřový rám Tatry. Tatra se v terénu nekroutí a tak nepotřebuje žádnej mezirám. Tatrovácký podvozek je ale unikátní i vlastnostmi při jízdě v terénu a proto je tady ještě třetí Tatra, která vozí zájemce na poligonu. Ten nejdelší expediční trak byl Mercedes Arox 6x6 od Alberts Alera Technik. Jenom nástavba měří víc jak 8 metrů a nabízí fenomenální prostor pro dva. Motor má 390 kW, topení má 10 kW a klimatizace má 2x4 kW. Kromě spousty uloženího prostoru tady našla místo i pračka. Zadní nosič nese kromě páru rezervních kol i dvě motorky, nebo jednu čtyřkolku, případně malý osobní auto. Cena 1,1 milionu eur. O dost levnější jsou pak auta do 7,5 tuny, obzvlášť když stojí na starším repasovaném podvozku. I tenhle menší nákladák nabídne vybavenou kuchyň s prostupem do kabiny, velkou postel, prostornou koupelnu se záchodem a obrovskou lednici s mrazákem. Holandská firma Twiga představila vychytávku pro milovníky safari. Na střeše jejich nástavby je rozkládací posed, prej pro bezpečný focení divokých zvířat. No, radši jdeme na kontrolu, jestli tam neschovávají nějaký zbraně. Kožešiny vidíme, velký mrazák taky, ale co nevidíme je průchod do kabiny. Ten by v Holandsku vyšel dost draho, kvůli silniční dani. Auto s průchodem do kabiny je v Holandsku totiž osobák a u těch se daň vypočítává podle váhy. A to fakt nechceš. Z podobných důvodů staví firma Blissmobil obytný kontejnery, který jdou z nákladňáku sundat, když jede na STKčku. Rakouský Krug staví expediční Mercedesy, nejčastěji Atego a Arox, ale Unimog se jim taky povedl. Nejvíce nám ale líbí interiér od Road Exploreru. Postel na dílku je příjemně velká a vedle ní našla místo obří skříň. Sedací souprava funguje i jako nouzová postel pro návštěvníky a kuchyňka má dokonce i myčku na nádobí. No a největší bizár? Na tomhle štejru je kompletně dřevěná nástavba obložená kamenem. Je to krásný,
ale ani nechcem typovat, kolik tahle blbost váží. Nejširší nabídku najdeš u těch nejzkušenějších. Expediční auta od bavorského Bimobilu začínají u Sprinteru 4x4, pokračují s Iveckem Daily 4x4 a Unimogem přes Atego a Eurocargo a končí u Manu TGM. Jejich typická vychytávka je výklopná stěna u sedací soupravy. Chtěli jsme pro vás natočit rozhovor, ale Sven Herzog z German televize nás předběhl a je tak ukecaný, že už nás nepustil ke slovu. Velkou radost nám udělali chlapci z polského Ironiaku. Náš terénní test prej viděli a měli z něj velkou radost. Na druhou stranu ale pozorně poslouchali i naše výhrady a vlastně úplně všechno zapracovali. Takže okýnko do kuchyně posunuli doprostřed. Nábytek už není z neobondu, ale z překližky, takže líp vypadá, víc vydrží a je dokonce i lehčí než dřív. A Webasto už taky nehučí v interiéru, ale sedí někde venku, co nejdál od tvojí hlavy. Další povedený offroadový bydlík je od německého Kuckoo Camper. Moc se nám líbí kuchyňka, která se vysouvá zevnitř ven a vlastně celý interiér vypadá moc pěkně. Podvozek sice není na vzduchu, ale vypadá taky docela pěkně. Wir sind die Firma Campbox aus Österreich, Campbox GmbH. Wir haben eine individuelle Campingbox entwickelt für alle möglichen Transporter. Ich zeige das jetzt am besten mal her. Also wir haben unseren Küchenauszug auf der linken Seite. Wir haben ein Waschbecken mit Duschschlauch integriert, einen Gaskocher, einen 15 Liter Kompressorkühlschrank. Auf der rechten Seite haben wir einen Auszug mit genügend Stauraum und Staufläche. Ich habe auch meinen Arbeitsplatz und wenn mir das noch zu wenig ist, ziehe ich mal meinen Tisch heraus. Ich habe noch mehr Arbeitsfläche und wenn ich fertig bin mit Kochen, ich mache das Ganze zu, schließe das und tue das Waschbecken rein. Ich ziehe mir meine Sitzbank raus. Und kann mich einfach beim Fahrzeug hinten, so wie hier jetzt zu sehen, kann ich mich hinsetzen. Wenn ich fertig bin mit dem Essen, ich mache das Ganze zu. Ich schließe das Ganze wieder und die Campbox ist wieder eins. Wir haben hier noch das Wasser. Ich habe 2x12 Liter für 12 Liter Bier, 12 Liter Wasser. Oder ich will 2x Wasser oder 2x Bier, geht natürlich auch. Ich habe hier nochmal, genauso wie außen, einfach 3-Euro-Boxen, die kann ich natürlich beliebig anfüllen, wie ich will. Kann ich zusammentauschen mit dem Außenbereich. Ich habe meinen Tisch, den kann ich beliebig anordnen, links oder rechts. Und für das Bett
ist ein Handgriff nötig und ich habe einfach 2 Meter Liegefläche mal 1,20. Hier nochmal mit Kopfstütze, einfach multifunktionell, kann ich das Bett einfach gemütlich machen. Also hier im eingebauten Zustand, ich habe hier noch die Sitzmöglichkeit. Wenn ich am Abend am Meer sitze, kann ich in den Sonnenuntergang schauen und mit der Freundin kann ich hier sitzen. Genau, das war unsere Campbox. Vielen Dank. Ještě dodáme, že Campbox váží 135 kg, ale při montáži ho nemusíš tahat jako celek. Jde to i po částech. No a tohle byla poslední vychytávka naší reportáže. Díky za sledování, díky, že odebíráte náš pořad a my se těšíme zase příště. Zase z nějakého výletu. Tak ahoj!